autore, paní předsedkyně, milí absolventi, vážení hosté. Dovolte nám, abychom jménem našeho ročníku řekli pár slov úvodem. Dnes, při zakončení našeho bakalářského studia, po absolvování všech zkoušek, obhajob a státnic, si snad můžeme dovolit tvrdit, že architektura není jenom o tom kreslit hezké obrázky a dělat, že víme, co děláme. Je to o tom přežít chaos a hledat v něm smysl, o tom vidět svět jinak, než ho vidí ostatní, a najít v něm krásu tam, kde ji nikdo nečeká. A taky o tom, že ne každý dům musí být chrám a někdy stačí, že prostě vyšší pohromadě. Stejně jako architektura samotná není jen o výsledných vizualizacích a výkresech, ale hlavně o procesu tvorby, ani my jsme před 4 lety nevěděli, co nás vlastně na konci studia čeká. Bylo to ale právě těchto 8 semestrů, které postupně tvořily naše ambice a náš rukopis. Tento proces samozřejmě nebyl vždy hladký. Viděli jsme, jak naše sny naráží na tvrdou realitu a naše, zdálo se, nejlepší nápady někdy neprojdou přes první konzultace. Většina z nás má možná na paměti právě takové noci nad hromadou skic, v jedné ruce káva, v druhé myš a v hlavě myšlenka všechno nebo nic. No ale nakonec, to je součást toho, proč jsme tady. Zvládli jsme to. A to samo o sobě něco znamená, protože být architektem neznamená mít všechny odpovědi, ale možná spíš klást ty správné otázky. Je to o hledání krásy v chybách, o nalezení řádu tam, kde možná žádný není. Díky vám všem, co jste nás podporovali. Velké díky patří především našim profesorům, vedoucím ateliéru, kteří nám byli průvodci na této cestě a přidávali nám znalosti a zkušenosti s nadšením a bezednou trpělivostí. Děkujeme našim rodinám, které nás podporovaly v těžkých chvílích a radovali se s námi v okamžicích úspěchů. A děkujeme našim spolužákům, s nimiž jsme sdíleli tuto cestu a ze kterých se v průběhu času stali naši přátelé. Dnes je den, kdy uzavíráme jednu kapitolu našeho života a otevíráme další, plnou nových možností, výzev, příležitostí. A ať už se naše cesty rozejdou různými směry, přejeme nám všem mnoho štěstí, radosti a naplnění. A ať nás provází úspěchy, které nám budou přinášet nejen profesní růst, ale hlavně osobní spokojenost.